Chci vás pozvat na pokračování semináře Výzva k uplatňování rozlišovací schopnosti. Toto setkání nese název Pokřivené projevy. Podíváme se v něm na některé ještě dramatičtější a působivější projevy hnutí víry. Na něco, co můžete sami vidět a osahat si to. Část z toho, co v tomto setkání dnes uvidíte, vyzní komicky. Zažijete v něm však i pobuřující momenty, takže hlavy vzhůru. Nejdříve se podívejme na problém zneužívání dar jazyků. V křesťanských kruzích je dnes dar jazyků jedním z nejdiskutovanějších duchovních darů. V křesťanství existuje myšlenková škola, která tvrdí, že dary jazyků a proroctví, a pokud chcete některé jiné, ještě působivější projevované dary, zanikly smrtí apoštolů a uzavřením biblického kánonu. Jiní křesťané se domnívají, že všechny duchovní dary působí i dnes. Pokud zastáváte tuto stanovisko, vejdete do povědomí jako kontinuátor. Debatou o tom bychom se ale odklonili od cíle našeho setkání. Nechci, abychom se zabývali tímto způsobem myšlení, které je příliš problematické a komplikované. Vždyť tímto naším cílem přece, nehledě na vaše přesvědčení, opravdu nehledě na vaše přesvědčení, je shodnout se jako křesťané na tom, že pokud se má dar jazyků uplatňovat, musí tak být učiněno zdravým způsobem a v rámci biblických měřítek. Rozumíme si? Nehledě na vaše přesvědčení se tak musí dít zdravým způsobem a v rámci biblických měřítek, přičemž toto platí nejen o daru jazyků, ale o všech duchovních darech. Všeobecně lze tedy v souvislosti s daru jazyků jmenovat některé body, kterých bychom si měli být vědomi. Za prvé, mluvení jazyky není výlučně křesťanskou záležitostí. V některých pohanských náboženstvích se to děje také. To, že někdo mluví jazyky, nutně neznamená, že má tuto schopnost od Boha. Jazyky mluví také někteří hinduisté. V různých pohanských náboženstvích se děje totéž. Ověřte si přesně, že tento dar nemusí mít vždy božský původ. Může jít o fingovaný dar. Za další platí, že v jazycích lze mluvit nevědomě jako bezvěrec. Z písma to jasně vyplývá. V jazycích lze mluvit tak, aby byla povznášena a poutána pozornost k osobě mluvící v jazycích. Spíše, než aby byla povznášena církev a oslavován Kristus. Pokud se mluví v jazycích veřejně, na společném shromáždění, musí být vždy přítomen vykladač. To z písma také jasně vyplývá. Pokud někdo mluví v jazycích na veřejném shromáždění a není přítomen vykladač, apoštol Pavel k tomu říká, ať mlčí. Když se podíváte na toto místo v řečtině, poznáte, jak ostře to vyznívá. Kdyby se apoštol Pavel takto vyslovil dnes, otevřeně by této osobě řekl, aby zmlkla, protože poutá pozornost na sebe a ne na Ježíše. Je lží domnívat se, že všichni věřící by měli mluvit v jazycích. V některých církvích a denominacích se učí, že pokud jste spaseni, prokáže se to tím, že mluvíte v jazycích. A pokud v jazycích nemluvíte, určitě spaseni nejste. To je zjevně nebiblické. Apoštol Pavel pokládá řadu rétorických otázek. Říká, nejsou přece všichni učitelé, že? A všichni neumějí činit zázraky, že ano? Všichni také nemluví v jazycích, není-liž pravda? Jasná a samozřejmá odpověď na tyto rétorické otázky zní ne. Všichni takové věci dělat neumí. Učit, že pokud jste spaseni, musíte mluvit v jazycích, je tedy zjevně nebiblické. Dále platí, že dar jazyků je ze všech duchovních darů nejméně důležitý. Apoštol Pavel nekladl velký důraz na potřebu mluvit v jazycích. Možná proto, že věděl, že tento dar lze podvodně napodobit. Je skutečností, že mluvit v jazycích můžete naučit i kanára. Opravdu to není tak těžké. V některých církvích učí, jak se má v jazycích mluvit. Ptám se, zda v případě, že by šlo o projev, ke kterému nás vede Duch Svatý, by vůbec bylo nutné někoho učit, jak to má dělat? S tímto vědomím bych vám chtěl nyní ukázat následující videoklipy. A renewed understanding of the work of the Holy Spirit amongst Christians of all denominations. We need to release him. We have to let him out. Just begin to offer him sounds. Just offer him sounds, like a little child learning to talk. And don't pay any attention to how you feel or how you sound. Just set free right now. That's right. Say Jesus. Just say Jesus. There's the experience where you say you're saved, then there's the
fire baptism when you get the Holy Ghost, and that's the tongues thing. And they love to work people over. You've got to like shoot in on this. When you see people gathering around people and start laying hands on and praying with someone, you've got to like come in with the camera too. It's very important because they'll be laying hands on someone and the poor person will be saying, thank you, Jesus. Now this is a person that's already saved, but they're getting the baptism, and someone will be standing there going, and the poor person will be standing there and they're not saying anything. Then after a while, about 4 or 5 more will gather around and they'll start doing the same thing. Come on, speak it out, till all of a sudden the person will, get so overwhelmed by the thing that they start going, and the next thing, that's it, you've got it, like they feel good, we got another one, Then they'll go on to the next person. I said, are your garments spotless? Are they white as snow? Thank you, Jesus. Are you washed in the blood of the Lamb? Jesus is so good to me tonight. Hallelujah. Thank you, Jesus. I praise the Lord. Oh, glory, glory, hallelujah. I feel good in my soul. Praise the Lord. Oh. Tolik člověk jménem Marjoe. Rodiče Marjoea byli evangelíky a dali mu toto jméno, které vytvořili sloučením zkrácených tvarů jmén Mary a Joseph, tedy Marjoe. Už v útlém věku 4 let rodiče Marjoea naučili se modlit. Když tedy byli Marjoeovi 4 roky, začal se modlit a provádět své první svatební obřady, jestli tomu věříte. Na prahu své dospělosti byl Marjoe postaven do své evangelizační služby, kdy cestoval po celé zemi, kázal nutnost obrácení, vydával se na jakési kampaně a organizoval shromáždění. Přičemž svět div se na těchto akcích dokázal vystupovat naprosto bezchybně. Uměl mluvit v jazycích, uměl uchvacovat lidi v duchu svatém celých 9 let. Ve věku 28 let si však Marjoe řekl, že už toho má dost a veřejně učinil toto významné prohlášení. Řekl, a kromě jiného jsem podvodník. Vše, co dělal, byl podvod. Marjoe dokonce nebyl ani věřící. V nejlepším případě to byl agnostik. Přesto vidíte, jak snadno se Marjoe uměl naladit na dar jazyků a zase vypnout, podobně jako se přepíná vypínačem světla. Je to pochybné. Zjistil jsem, že opravdu o tom všem nemůže rozhodovat má vlastní zkušenost, ale zkušenost všech těch lidí, se kterými jsem mluvil a kteří opravdu v jazycích mluví. Když se jich zeptám, můžete to dělat, protože se k tomu sami rozhodnete? Nebo můžete mluvit v jazycích hned teď? Oni odpoví, ano, mohu. Je to pochybné. Pokud je to projev, ke kterému nás vede Duch Svatý, zjišťuji velice zajímavý fakt, že totiž tito lidé jsou zjevně schopni svůj projev začít a zase ukončit, jako se přepíná vypínačem světla. Chci, abychom se teď podívali na jedno místo v knize 1. Korinským. Zobrazím tuto pasáž na promítací ploše, ale můžete si ji samozřejmě vyhledat ve svých výtiscích Božího slova. Ještě předtím mi ale dovolte krátce nastínit, za jakých okolností kniha 1. Korinským vznikla. Apoštol Pavel se vydal na svou druhou misijní cestu. Přišel do města Korint a kázal tam evangelium. Řada lidí přitom byla spasena a zrodil se tam nový sbor. Pavel s těmito nově věřícími strávil 18 měsíců. Ukázňoval je a snažil se je vést tak, aby dosáhli zralé víry v Pána. Když byl přesvědčen, že dosáhli dostatečné duchovní zralosti, aby mohli správně jednat ve víře i bez něho, opustil je a odešel kázat evangelium do jiných míst. Pavel svůj odchod z Korintu možná trochu uspěchal, protože odtud dostal vzkaz od jisté paní, která se jmenovala Chloe. Ta ve svém dopise apoštola Pavla informovala, že v korinském sboru věci vzali za špatný konec, že se v něm objevila skupina lidí, kteří se začali velice pyšnit svými projevy duchovních darů. Dokonce, že mezi nimi došlo téměř k souboji, ve kterém se mezi sebou předháněli v důkazech, kdo stojí duchovně výš. Já stojím duchovně výš než ty, protože mluvím v jazycích častěji než ty. Já mám větší dar uzdravování než ty. Podívej se, jaký jsem duchovní člověk. Dokonce si sami dali jméno. Nazvali se pneumatikoj, což v řečtině znamená duchovní. Kvůli jejich duchovní píše se do korinského sboru vkradli všelijaké hříchy a nemravnost a tento sbor téměř od základu zničili. Když se o tom Pavel doslechl, velice ho to zarmoutilo a tak se zastavil a napsal korintskému sboru dopis, který dnes známe jako knihu 1. Korinským. Chtěl bych vám tuto pasáž přečíst takovým způsobem, kterým by apoštol Pavel chtěl, aby byla přečtena. Takže vám přečtu z 1. listu Korinským 4:6.
Bratři, použil jsem tu sebe a Apolla jako příklady, abyste se na nás mohli poučit. Držte se toho, co je psáno, a nikdo, ať se kvůli jednomu z nás nepovyšuje nad druhého. Velmi důležitý postoj, ve kterém apoštol Pavel říká, nechoďte nad to, co je psáno. Drazí přátelé, pro nás věřící je životně důležité, abychom k Bibli nic nepřidávali. Jako křesťané nemáme k Bibli nic přidávat, ani z ní nic ubírat. Máme si počínat zdravě v rámci biblických měřítek, pokud jde o naše konání a naše teologické záležitosti, čemu věříme a co vyučujeme. Máme si počínat zdravě v rámci biblických měřítek, protože pokud překračujeme hranice toho, co je psáno, otvíráme se tím démonickému působení a démonické sugesci, což je reálná hrozba. Pavel říká, nejděte nad to, než je psáno. Dále pokračuje, protože kdo vás považuje za nadřazené a co máte, co byste předtím nebyli dostali? Pokud jste to opravdu přijali jako dar, proč se vychloubáte, jako byste to nebyli dostali? Pavel říká, proč se chlubíte něčím, co vám bylo dáno? Vidíte, že s duchovními dary je to právě tak. Tyto dary jsou nám dány po obrácení. Nejsou něčím, co bychom si zasloužili, ani něčím, k čemu bychom se měli dopracovat. Vidíte, že projevy duchovních darů by neměly nic říkat o osobě, na které se tyto dary zjevují. Měli by naopak plně svědčit o tom, kdo je uděluje. Už jste nasyceni, už jste zbohatli, vešli jste do Božího království a my ne. A já bych vpravdě dodal, že jste se stali králi, abychom mohli vládnout s vámi. Zavání to sarkasmem. Je v tom cítit sarkasmus, protože jsem přesvědčen, že Bůh odhalil, jako poslední nás apoštoli, jako odsouzence na smrt. Stali jsme se podívanou světu, andělům i lidem. My jsme blázni pro Krista. Vy jste ovšem v Kristu rozumní. My jsme slabí, vy silní. Vy slavní, my bezecti. Až do této chvíle trpíme hladem a žízní. Nemáme co na sebe. Jsme byti, jsme bezdomova. Tohle mi nepřipadá jako oslava hmotného bohatství. S námahou pracujeme svýma rukama. Jsme-li tupeni, žehnáme, pro následování neklesáme. Když nám zlořečí, odpovídáme laskavě. Až dosud jsme vyděděnci světa, na které se všechno svaluje. Zdá se, že ve verši 14 se apoštol Pavel odmlčel, aby trochu nabral dech a mohl pokračovat. Nepíšu vám o těchto věcech, abych vás zahanbil, ale abych vás jako své milované děti napomenul. Chci vám představit jedno velice odborné teologické vyjádření toho, co apoštol Pavel podle této části písma dělá. Naučil jsem se ho na semináři, takže doufám, že na vás udělá dojem. Pavel tyto lidi vyvádí z kůlničky, nadříví a bičuje je. Nechává je se vařit ve vlastní šťávě. Pavel jim píše svůj list, aby napravil některé jejich projevy, které dnes vidíme denně v programech křesťanské televize a které jsou běžně patrné v mnoha církvích. Přesně to, co se dělo v korinském sboru, se děje i dnes. A když někdy sleduji křesťanské televizní kanály, nebo když přijdu na shromáždění Copelanda, Hina, Toda Bentleyho a ostatních, zjišťuji, že mi do mysli vstupuje rétorická otázka určená těmto lidem. Četli jste vůbec knihu 1. Korinským? Chci říci, máte alespoň mlhavé povědomí, o čem ta kniha je? Protože kniha 1. Korinským byla z velké části napsána jako nápravné opatření na to, co se děje dnes. Jde úplně o to samé. Někdy na svých cestách naší velkou zemí zahlédnu nápis Korintská baptistická církev. To je ten poslední název, který bych si přál pro svůj sbor. V korinském sboru se opravdu dělo všechno možné, takže nevím, v jednom takovém sboru jsem už kdysi kázal. Jsem tedy na rozpacích. Asi bych si vybral jiný název. V každém případě se však podívejte na následující videoklip Kenneth Copelanda a Rodneyho Howard Brownieho. Rodney Howard Brownie je člověk, který se nazývá barmanem Ducha Svatého. Not worried what other people think. No, doesn't matter what they think. Do bordiesta pagaliado. Le bevedia pashodopre. In a man no bogo lombon jemba.
Menimo mori via casti a tolo soso. Preferia. Ja, nee, maar dat was gewoon de CSG verder. Kwam klaar met hangelen, maar hij is steeds scherp. Voor de pan in de maaien heb je pammerton zo voor Cliffy, maar. Helemaal bij kijk hier niet in steen. Kom van ma. Begrepen? Socorne me in brandban jungolotsi epe. En ma socorre de estekea. En me fiesto po. En mamamoro vieste. En manjugura televia. An sakara di estocora. Ey boya. Ey ha. Prefia pala. Many in socorre de. Pokud bych vám měl dát úkol, poslal bych vás dnes kvůli sobě domů, abyste napsali satiru, ve které byste stvárnili, jak nemluvit v jazycích. Všechna biblická měřítka by stála na daru jazyků, tak je totiž překroutili. A jak tím přispívají k oslavě Krista nebo k povznášení jeho církve? Nijak. Na koho tím upozorňují? Na sebe. To, co se dělo v Korintu, se děje také dnes. Nic nového pod sluncem. Příspěvek Roberta Tiltona. Isn't that something called a moshoko mazata? Lata toto motondo tiki shakada kapokoto koto kalakamashiti. Kali shikodo bokoto le bakatai shakabo chokole kamokoteya. I love you. Robert Tilton je tak duchovní člověk, že dokonce ovládá jazyk malých dětí. Pokud byste z pouhé morbidní zvědavosti, nemajíce v neděli večer nic jiného na práci, chtěli sledovat Roberta Tiltona, můžete ho v tuto dobu vidět na televizním kanále Black Entertainment a nebudete věřit vlastním očím. Je to špatný člověk. Myslím, že na kanále TBN se už neobjeví. Okouzlující tvrzení. Ze všech kazatelů víry právě tito vynášejí divoká, okouzlující tvrzení o tom, jak úžasně Bůh působí skrze jejich duchovní službu. Je to jeden ze způsobů, jak vás přimějí, abyste tuto jejich činnost nadále sledovali a abyste nadále otevírali své peněženky a podporovali je. I was in Ghana just recently. We had 500,000 people show up, and a man was raised from the dead on the platform. That's a fact, people. Do you literally believe that someone has been resurrected on the program? Oh, John, I would not limit God. God can raise the dead, absolutely. I have not seen it. In that one case we did hear about it. They brought a man, and this man was put on the platform, and he was dead. The man was dead. I have not seen it. In that one case we did hear about it. And a man was raised from the dead on the platform. That's a fact, people. I have not seen it. I believe that Jesus, God's Son, is about to appear physically in meetings and to believers around the world to wake us up. He appeared after his resurrection, and he's about to appear before his second coming. The Lord has done this in the past, but he's about to do it again. Now hear this. I'm prophesying this. Jesus Christ, the Son of God, is about to appear physically in some churches and some meetings and to many of his people for one reason, to tell you he's about to show up. To opravdu není nutné, protože víme, že se vrátí. Jeho slovo nám to říká. Abychom se však důsledněji drželi tématu, ptejme se. Má Bible k tomuto proroctví co říci? Jistě. Uveďme vlastní Ježíšova slova. Jestliže vám někdo řekne, hleďte, je tady nebo tam, nevěřte mu. Neboť povstanou falešní Kristové a falešní proroci a budou činit veliká znamení a zázraky. A kdyby to bylo možné, svedli by i vyvolené. Hle, řekl jsem vám to předem. Ježíš řekl, že takoví lidé přijdou. Máme je tu.
jenom to bude mnohem zjevnější, až se bude blížit jeho návrat. A bude se to dít mnohem častěji. Už jste slyšeli o člověku, který se jmenuje Sid Roth? Sid Roth vede pořad takzvaný It's Supernatural a skutečně se v něm specializuje na zázraky, znamení a nadpřirozené jevy, přičemž platí, že čím jsou tyto úkazy uchvatnější, tím lépe. V nedávno vysílaném pořadu Sida Rotha zpovídal člověk, který se jmenuje Joshua Mills. Joshua Mills je členem takzvaného nového apoštolského reformačního hnutí. Je to jakási odštěpenecká skupina hnutí Word Faith. Obsahuje všechno, co je součástí hnutí Word Faith a ještě něco navíc. Dokonce kladou ještě větší důraz na zázraky, znamení a nadpřirozené jevy. Vlastně směřují k teologii nadvlády, čímž v podstatě přinášejí nebo se snaží přinášet nebe na zem a zemi zdokonalovat, přetvářet ji ve všech směrech v původní ráj. Věří, že apoštolové budou obnoveni, že přijdou superapoštolové a jiné podobné věci. Joshua Mills tvrdí, že vám bude téct podlaních olej, budou se zjevovat drahokamy, z nebe bude padat andělské peří a tak podobně. Sledujte příběh, ve kterém Joshua Mills velice zajímavě vypráví o tom, co se stalo paní, která rybařila v Arktickém oceánu. My guest, Joshua Mills, is a legitimate sign and wonder. You'll understand what I mean in just a few moments. But I know I'm stretching some of you right now. I might as well stretch you all the way. You see, in the Arctic area, you need sunglasses because the glare could blind you. And so there was a woman out. Was she fishing or? She was going out onto the water to go fishing, and she had to wear these sunglasses in order to keep her direction. And when she went out into the water, God began blessing her with such a wonderful catch of fish. She just continued to pull them in. She was pulling up this big fish, Sid, and as she leaned over the boat, the glasses fell off her head into the water. So this was dangerous. She could lose her eyesight. It was a big situation for her, but instead of being worried, she just knew that she served a miracle-working God, and that He would take care of all the problems that she might have. And so she just continued fishing, just continued bringing in the wonderful catch of fish. She was ready to go back. She was pulling in the last catch of the day. And as she was pulling in this big fish, she looked down on the fish. Here he was wearing a pair of sunglasses on his face. The fish was wearing sunglasses? The fish was wearing sunglasses. I've never seen a fish with sunglasses. Have you? And the wonderful part about this testimony is that the same pair of sunglasses that she lost, but it was a brand new pair, a better pair of sunglasses than the one she lost. So are you really seeing these very strange signs and wonders in the Arctic? We're seeing so many unusual signs and wonders, not just in the Arctic, but all over the world. Ryba se slunečními brýlemi. To nepotřebuje žádný další komentář. Víte, jedno nebezpečí plynoucí z kladení příliš velkého důrazu na zázraky spočívá v tom, že čím jsou vaše prožitky dramatičtější, tím jsou přitažlivější. Takže začasto lidi dovede tak daleko, že se stanou závislými na svých velmi subjektivních pocitech, emocích a prožitcích a oslabí to jejich závislost na objektivním Božím slově. Lidé začnou vyhledávat zázraky, znamení, pocity, šumy a Boží slovo budou odkládat. V tom tkví základní nebezpečí. Už jste slyšeli o člověku, který se jmenuje Todd Bentley? Todd Bentley je kanadský misionář a až do jara roku 2008, kdy byl požádán, aby přijel do města Lakeland na Floridě kázat o nových projevech uzdravování, o něm téměř nikdo neslyšel. K žádným novým projevům uzdravování ani nedošlo, ale na přání pastora této církve v Lakeland na Floridě, Stevena Stradera, Todd Bentley přijal, aby kázal na řadě těchto shromáždění. Todd Bentley vypadá velice neortodoxně. Má tetování v podstatě všude, od čelisti až dolů na všech zbylých částech těla. Todd Bentley předkládá řadu úžasných tvrzení. Když začal vyprávět své příběhy, které měly tím větší přitažlivost, čím byly dramatičtější, začaly za ním proudit čím dál tím větší zástupy, až to vypadalo, že bude muset zasáhnout někdo jako rozbíječ kinků. Krátce na to začali lidé z celého světa nasedat do letadel měřících do Lakeland na Floridě.
aby se zúčastnili těchto shromáždění. Uveďme některá tvrzení, které Todd Bentley předložil. Tvrdil, že jeden z andělů, který uvedli do pohybu toto obrodné hnutí, byl anděl vysoký přes 4 metry, který se jmenoval Emma. Emma je údajně stejný anděl, jen se zjevil Williamu Branhamovi, který byl sám o sobě falešným prorokem, ale zdálo se, že to nikomu nevadí. Kromě toho všeho, drazí přátelé, v Bibli není zmínka o andělích ženského pohlaví. Tito andělé neexistují. Bentley se domáhal uznání tisíců zdokumentovaných případů uzdravení a více než 30 údajných případů z mrtvých starých lidí. Vzal jsem si tedy týden volna, abych si odpočinul od svého kázání a cestování a v květnu 2008 jsem nasedl do své dodávky a vydal se do města Lakeland na Floridě. Přesvědčil se sám, co se tam děje, protože totiž lidi tím byli úplně poblázněni. Vydal jsem se na cestu, jak jen to bylo možné, s otevřenou hlavou, ale svou mysl jsem před tím povykem velice rychle a pevně uzavřel. Avšak jednou v pondělí ráno, v květnu roku 2008, jsem přišel na jejich shromáždění, které se vysílalo živě v televizi. Jako každý jiný večer se na božím televizním kanále vysílaly tyto bohoslužby. Právě toho večera vystoupil Todd Bentley, třímaje v rukou složku papírů a sděloval: "Máme důkaz, máme to zdokumentované." Řekl: "Přistupte blíže, CNN. Přistupte blíže, Fox News, přistupte blíže, MSN, MSNBC. Pojďte sem a pověřte si nás." Tak se také stalo. Objevili se představitelé pořadu Nightline a podrobně zpracovali příběh Todda Bentleyho, přičemž po úvodním vyspovídání mu položili otázku: "Máte o těchto případech uzdravení nějaké důkazy?" Na to odpověděl: "Ano, máme tisíce zdokumentovaných případů." Oni zareagovali: "Dobrá, předložte nám 3. Na straně jeho duchovních příznivců se ozývalo hekání a chechtl a ze strnulých pohybů nohou bylo znát, že zdržují. Nakonec předložili papíry ze záznamů o údajně 3 zdokumentovaných případech uzdravení. Reportéři přijali tyto podklady s informacemi a zjistili, že v nich chybí jména lékařů a že v nich byla vymazána telefonní čísla. Ani jeden z těchto 3 případů neměl úspěch, ani jeden. Pokud vím, žádný z těchto 30 lidí, kteří údajně vstali z mrtvých, nepředstoupil na veřejnost a neřekl: "Víte, byl jsem mrtvý, ale nyní jsem opět mezi živými." Kdybych já vstal z mrtvých, pravděpodobně bych o tom někomu řekl. Todd Bentley tvrdil, že vstoupil do nebe. Řekl, že jednoho večera kázal na nějakém obrodném shromáždění a během jeho kázání se vedle něj objevil sloup ohně. Nikdo jiný kromě Todda ten sloup ohně neviděl, ale Bůh tehdy Toddu Bentleymu řekl, aby do toho sloupu ohně vstoupil. Todd to nechtěl udělat, ale Bůh na tom trval. Todd Bentley tedy do toho ohnivého sloupu vstoupil. Když to udělal, prolétl stropem a ocitl se v samotném nebi, kde ležel na operačním sále. Byli tam 4 andělé v zářivých bílých rouchách, vždy 2 po obou stranách, a tito andělé mu začali svazovat ruce a nohy, aby se nemohl hýbat. Pak vytáhli pokosovou pilu. Přátelé, tohle byste nebyli schopni vymyslet. Vytáhli pokosovou pilu a od spodní části krku až po pupek ho celého rozřezali, že z něj vyhřezli všechny vnitřnosti. Pak mu začali plnit celé tělo bílými krabičkami. Tohle byste určitě nebyli schopni vymyslet. Bůh Toddovi řekl, aby udělal řadu dalších neobvyklých věcí. Jedna z těch věcí, kterou měl Bentley udělat, údajně na boží pokyn provést, bylo podrazit určitým chvatem nohy pastorovi. Nejsem sice fanda profesionálního zápasu, ale tolik vím, že podrazový chvat nohou se vyskytuje právě v profesionálním zápase. Pokud vaše bohoslužby upadnou natolik, že už neumíte rozlišit bohoslužbu od sportovního zápasení, je to skutečný problém. Bůh Toddu Bentleymu řekl, aby zdvihl jakousi zmrzačenou ženu a aby jí na podložce podobné baseballové pálce odzhora dolů mlátil do nohy. Jednou z nejotřesnějších věcí, kterou mu Bůh údajně řekl, aby udělal, bylo přijít k jakési starší ženě a kopnout jí do obličeje cyklistickou botou. Ach, just ne. Nevymýšlíš si? Ani nápad. Přál bych si, aby to tak bylo. The woman was standing in the back of the room when the faith of God hit the meeting and her tumor exploded out of her right leg, slid down her leg onto the floor. I said, "God, I've prayed for like 100 crippled people, not one?" He said, "That's because I want you to grab that lady's crippled legs and bang them up and down on the platform like a baseball bat." I walked up and I grabbed her legs and I started going, "Be healed!
Be healed. I started banging them up and down on the platform. She got healed. And I'm thinking, God, why is not the power of God moving? He said, because you haven't kicked that woman in the face. And there's this older lady worshiping right in front of the platform. And the Holy Spirit spoke to me. The gift of faith came on me. He said, kick her in the face with your biker boot. I inched closer and I went like this. Bam! And just as my boot made contact with her nose, she fell into the power of God. Přátelé, to je šokující. Toto je člověk, který tvrdí, že je kazatelem Evangelia Ježíše Krista a přitom říká, že ho Bůh oslovil, aby jednu starší ženu kopnul do obličeje cyklistickou botou. Přitom nikdo z takzvaných proroků, kteří s ním udržují kontakt, na tom nezhledal nic špatného? Tyto videoklipy vycházely na YouTube a mnoho lidí je sledovalo, přičemž na internetu se strhla vlna zájmu o to, co se to v Lakeland na Floridě děje. Todd Bentley si za to vysloužil nemalou kritiku a oprávněně. Vůdčí osobnosti nového apoštolského hnutí, tato odštěpenecká skupina hnutí Word Faith, lidé jako Bill Johnson z Readingu v Kalifornii, John Arnold, Rick Kleiner, Stacey Campbell, se ve svém úsilí podpořit ho kolem Todda Bentleyho seběhli a sloužili pro něj pověřovací bohoslužbu. Pověřili ho jako apoštola. 23. června 2008. Všichni se kolem něj seběhli a prorokovali nad ním, přičemž mluvili za Boha v první osobě. Říkali takové věci jako: já, Pán Bůh, uvedu na celém světě do pohybu obrodné hnutí skrze tebe, Todde Bentley. O 6 týdnů později vyšlo veřejně najevo, že po celou dobu činnosti tohoto obrodného hnutí se Todd Bentley utápěl v alkoholu a měl poměr s jednou svojí spolupracovnicí. Krátce potom se rozvedl se svojí ženou. Se svou postiženou ženou. Opustil ji, její děti a oženil se s touto ženou, se kterou měl poměr. Tím dokázal sám o sobě, že je falešným prorokem, kterým skutečně je. Potažmo také muži a ženy, kteří nad Toddem Bentleyem prorokovali, sami sobě dokázali, že jsou falešnými proroky. Nyní ve své usilovné snaze zachránit svoji reputaci oživují pověst Todda Bentleyho. A podle oficiálních a neoficiálních pramenů znovu vzkříšený Todd Bentley znovu káže v tom nejpohoršlivějším slova smyslu. Nebeská setkání. Skoro se zdá, že abyste se jako kazatelé stali televizní hvězdou, musíte se předtím alespoň jednou dostat do nebe. Největším bavičem mezi televizními kazateli je Jesse Duplantis. Jesse Duplantis je velice legrační člověk a přestože vím, že je to falešný učitel, někdy se blaženě usměji, když ho uvidím. Tomu se neubráníte. Je tak zábavný a nesmírně legrační. Vybudoval si svoji pověst poselstvím, jež začal kázat uprostřed 90. let, nazvaným Blízká boží setkání. V tomto poselství Jesse Duplantis vypráví svou ohromující historku o tom, jak jednoho dne obědval s nějakými ministry ve svém kraji, zrovna pořádali nějakou kampaň. Když náhle pocítil, že mu Bůh ukládá, aby se vrátil do hotelového pokoje a začal se modlit. Právě když před něho pokládali jídlo, nemohl to už déle vydržet. Řekl: omlouvám se, vážení, ale musím odejít. A tak vstal, nechal jídlo na stole, vrátil se do hotelu, vešel do svého pokoje, zavřel za sebou dveře, načež se ocitl v opravdové lanovce letící vesmírem úchvatnou rychlostí. V lanovce s ním cestoval blondětý anděl a když lanovka konečně zastavila, otevřely se dveře a Jesse vstoupil do nebe. Jesse pak pokračuje vyprávěním o všem, co během svého pobytu v nebi viděl a slyšel. Prvním vodítkem k pochopení, že na Jesseho výletě do nebe není něco v pořádku, je to, co mu řekl anděl v lanovce. Řekl Jessemu: máš schůzku se samotným Bohem Jehovou. To je naše první konkrétní vodítko.
Odhlédneme-li od lanovky, že na Jesseho výletu do nebe není něco v pořádku. Nechci vám teď předkládat žádné odborné úvahy, ale Jehova není Boží jméno. Rozumíte? Boží jméno není Jehova. Jeho jméno je Jahve. J-H-V-H. V klasické hebrejštině se nevyskytovaly žádné samohlásky, pouze souhlásky a také se v ní nevyskytovala žádná interpunkční znamenka. Mezi slovy chyběly mezery a psalo se v ní zprava doleva. Číst v klasické hebrejštině tedy není žádná legrace. My se na tomto místě spokojíme s tím, že Jahve je biblické jméno Boha. V roce 1520 se objevil jeden učenec, který se jmenoval Peter Gallatin. A ten přišel s jiným jménem Boha. Nazval ho Adonai, což znamená vládce nebo ten, který řídí. Samohlásky byly přidány později, až po éře klasické hebrejštiny, aby usnadnili výslovnost. Gallatin udělal to, že vzal tato dvě jména Boha a efektně je umístil dohromady. Když to udělal, stalo se toto. Ze jména Jahve vypadlo Y, první písmeno Y, ze jména Adonai vypadlo A, potom vypadlo první H ze jména Jahve a dále O ze jména Adonai. Na to bylo ze jména Adonai odebráno dvojité V a pak poslední A. Nakonec odebráním konečného H vzniklo Jehova. Postupem času vznikl anglický ekvivalent jména Jahve, to je Jehova. Jakousi morfologickou úpravou vzniklo jméno Jehova. Až do doby přibližně před 500 lety tedy jméno Jehova ani neexistovalo. Vůbec neexistovalo. Boží jméno tedy není Jehova. Pokud máte nějaké přátele, kteří patří mezi svědky Jehovovi, možná se budete chtít s nimi o tyto informace podělit. Mohlo by to být pro ně zajímavé. Jméno Jehova není Boží jméno. Je tedy hřích nazývat Boha Jehovou? Ne, myslím, že to není hřích. Nejsem si ani zcela jist, zda to Boha uráží, obzvláště když člověk nezná lepší alternativu. Je to podobné jako s mým jménem. Jmenuji se Justin, ale mnoho lidí, kteří mě dobře neznají, mě nazývají Jason. Často mě osloví Jasone. Urážím se proto? Ne, neurážím. Kdybych se však mohl vybrat, raději bych, abyste mě oslovovali Justine, protože to je moje jméno. Kdyby si Bůh mohl vybrat, určitě by dal přednost tomu, abychom ho oslovovali jeho pravým jménem. To je Jahve. Hlavní pointou v této věci však je fakt, že anděl by to pochopil lépe. Rozumíte? Anděl by to pochopil lépe. Anděl by totiž nikdy neřekl, máte schůzku s Jehovou. Nanejvýš by řekl, máte schůzku s Jahve. Anděl by to tedy pochopil lépe, ale Jesse Duplantis to zjevně dobře nepochopil. Zachází ve svých výkladech příliš daleko. Pozorně si prohlédněte následující videoklip. I took my do not disturb, then the little thing, I put it on there, closed the door. It's 1 minute to 1. I looked at the clock, you know those digital clocks that hotels have. And I knelt down. I didn't know what though. I had no idea what. I said, in this position like this, I don't know if you can see me or not, just, and I said, Lord, what? And I was sucked out of my room. I heard this, and I went, I just, now I don't know whether I was in my body or out of my body. I believe I was in my body. Nevím, jestli jsem byl ve svém těle nebo mimo něj. Myslím ale, že jsem byl ve svém těle. Nepřipomíná vám to něco? Není to někomu z vás povědomé? Pokud ano, má to svůj důvod. Protože to jsou stejná slova, která používá apoštol Pavel ve 2. listu Korinským, kapitola 12, verše 2 až 4. Když říká, vím o člověku v Kristu, který byl před 14 lety přenesen do 3. nebe. Zda to bylo v těle či mimo tělo, nevím, Bůh to ví. A vím o tom člověku, že byl přenesen do ráje. Zda to bylo v těle či mimo tělo, nevím, Bůh to ví. A uslyšel nevypravitelná slova, která není člověku dovoleno vyslovit. Jesse Duplantis tedy používá úplně stejná slova, kterých použil apoštol Pavel. Co tedy Jesse dělá? Náhle vám dojde, že se snaží přisoudit svému prožitku stejnou autoritu, jakou má Bible. Víte, o kom apoštol Pavel mluví, když zmiňuje o člověku, který byl přenesen do 3. nebe? O komže to Pavel mluví?
O sobě. Mluví o sobě. Možná se tomu divíte, pokud mluví o sobě, proč ve třetí osobě? Proč nepoužívá první osobu, jak byste ji použili vy? Pavel se takto vyjadřuje, protože na základě toho, co prožil, cítil skutečnou pokoru. Vyjádřil se tedy ve třetí osobě. Ale přestože byl takto pokorný, Bůh mu vložil do těla osten, posla satanova, aby ho ještě více pokořil a abychom se na začátku 7. verše této kapitoly mohli dočíst, že ho ještě více pokořil. Všimněte si, co víme o tom, co apoštol Pavel viděl a co slyšel, když se ocitl v nebi? Víme o tom něco? Nemáme ponětí ani o tom, co viděl, ani o tom, co slyšel. Proč? Protože, jak řekl, zaslechl slova, která jsou nevyslovitelná, která člověk nemá dovoleno vyslovit. Všimněte si, jaký je to kontrast s pokorou Jesse Duplantise. Jesse se nemůže dočkat, aby nám pověděl o všem, co viděl a o všem, co slyšel, když se ocitl v nebi. Uvažme také, že zbohatl z prodeje svých knih a z prodeje svých videonahrávek. Nevím, kde Jesse byl, ale v nebi ne. Sdělím vám svůj názor na jednu věc a v předmluvě uvedu slova. Tak pravil Justin. Přičemž nebudu nutně uvádět, tak pravil Hospodin. Myslím si přesto, že mé domněnky budou biblicky podložené. Je mnoho lidí, kteří tvrdí, že byli v nebi a také, že byli v pekle a chtějí nám o tom vyprávět. Připadá mi velice zajímavé, že všichni tito lidé o tom píší knihy, vydávají se o tom přednášet a ze svých domnělých prožitků si budují kariéru. Vážně pochybuji, že by to mělo dělat někdo jiný. Obzvláště s ohledem na to, že tito lidé si na tom budují svoji kariéru a na prodej knih, v níž vypráví o čase, který strávili v nebi a o tom, co viděli v pekle. Vydělávají spousty peněz. Vážně o tom pochybuji. Pokud apoštol Pavel neměl dovoleno nám o tom vyprávět, vážně pochybuju, že by to mělo dovoleno někdo jiný. The Apostle Paul wasn't allowed to tell us. I seriously doubt that anybody else would be allowed to do so. Watch this video clip from Jesse Duplantis. Sledujte následující videoklip od Jesse Duplantise. Velmi pozorně poslouchejte, co Ježíš prý Jesse mu řekl, když byl v nebi. He said, I chose you. He said, no one else wanted you. But I need you, boy. I need you, Jesse. Ježíš, že Jesse mu řekl, potřebuji tě. Dále je tu Benny Hinn. I will never forget standing in a meeting, worshiping the Lord, and I felt a hand touch my arm. And I looked, and I said, who touched me? And there was some other young people with me in this service, church service. And said, nobody touched you. And I went back to worshiping God, and a few seconds, there's the hand again. And I turned and said, somebody touched me. And they kind of looked at me. It happened again, and the third time when I opened my eyes, they were all worshiping God with tears to be down their face, but I could still feel the hand. And I heard him speak to me and say, listen to this. The Lord said to me, I need you. Imagine God saying to you, I need you. Opravdu si to představte. A dále Kenneth Copeland. People that get all upset at preachers who preach prosperity never have taken the time to pray and see if God wanted them to prosper financially for some reason or another. God needs you saved. He needs you full of the Holy Ghost. He needs you well, and He needs you strong, and He needs you rich. Bůh nás vůbec nepotřebuje. Bůh nás miluje, ale nepleťte se, Bůh nás nepotřebuje.
Některé projevy hnutí víry lze charakterizovat jako bizarní. Vzpomínáte si, co jsem vám vyprávěl o pověřovací bohoslužbě sloužené pro Todda Bentleyho 23. června 2008? Všichni ti lidé se kolem Todda Bentleyho seběhli a prorokovali nad ním. Ukážu vám z toho také jeden videoklip. Na začátku se objeví Ted Bentley, bude se nacházet uprostřed a potom spadne na znak a po uchvácení v duchu, jak za okamžik uvidíme, nad ním začnou prorokovat. Chci, abyste viděli, co se stane, když se objeví Tashi Campbell a začne nad Toddem Bentleyem prorokovat. And so we anoint you and commission you in Jesus' name. Whoa, wow! Oh! Wow! Boom! Bam! We shape the course of history by partnering with you, giving honor where it's due. You welcome the glory as well as anybody I've ever seen in my life. I long to learn from you in that. And I bless you, and I pray with the rest of these, that the measure of glory would increase, that Moses would no longer be considered the high water mark where the glory shone from his face, but instead the revelation of the goodness of God would change the face of the church, and that he would use your voice, he would use your grace, your anointing, to alter the face of the church before this world, that the goodness of the Lord would be seen once again. I pray this over you in Jesus' name. Come forward here tonight. We're going to baptize you in the name of the Shikaboomba. Bam! When we were singing that song, that's okay, Show Me Your Glory, I felt impressed to open the scriptures to the very portion of scripture where Moses said, Show me your glory. And it was the very pinnacle prayer of Moses' life. And this prayer came after a burning bush, came after the release of national judgments, came after going into the cloud of glory and receiving the tablets, came after Numbers 24, where Moses went on the mountain with 70 elders and ate and drank with God. Jsem jediný, koho toto vše vyvádí z míry? Vždyť její hlava je jak křídla kolibříka. Tohle si chci pro sebe zpracovat, jestli dovolíte. Myslím totiž, že to není v lidských silách. Jedna věc je, jak si potřást rychle hlavou, asi takhle. Ale něco jiného je, že ona svou hlavou dokáže otočit o 180 stupňů. Vůbec nevím o tom, že by to bylo lidsky proveditelné. A přitom všem ještě více znepokojuje skutečnost, že navzdory tomu, co se svou hlavou dělá, její hlas zůstává hluboký a klidný. Vidím v tom démonický vliv. Chápete? Zcela jasně to tak vidím. Takže řekněme, že je to možné. Zkuste si to, až o co to jdete. Ale ne teď, možná. Víte, Pavel měl důvod říci, nechoďte na to, co je psáno. Protože když překračujete biblická měřítka, otevíráte se démonickému vlivu a démonické sugesci. A přesně tak se mi to jeví. Dále je zde videoklip Johna Crowdera. John Crowder se sám nazývá novým mystikem. Lidé jako on cestují po celé zemi, pořádají semináře a kampaně. Popravdě vám říkám, že je tím nejpodivnějším člověkem, jakého jsem kdy viděl. Ještě podivnějším než Benny Hinn a ještě podivnější než Todd Bentley, jestli mi věříte. John Crowder a Todd Bentley jsou ještě přátelé. Pokud jde o Johna Crowdera, při pohledu na něj se budete zdráhat a uvěřit vlastním očím. Objevuje se všude možně a pokulhává jako opilec.
Nazývá to opilost milosti. Šlukováním vzývá svůj přízrak. Nevyznám se příliš v terminologii týkající se narkotik, ale vím, že používá malé plastikové figurky Baby Jesus a dělá, jakoby je kouřil. Popotahuje z nich, říká takové věci jako nikdo vás tolik nepovznese jako nejvyšší. Potřebujete si popotáhnout z Jehuahuny. Následující Johna Crowdera jsou z něj úplně unesení. Na YouTube jsou uloženy videoklipy, kde kouří z kříže a kde vystupuje jako naprostý kacíř. Bible nám jasně říká, abychom byli ve všech věcech umírnění. Přesto John Crowder dobrovolně a záměrně zavádí lidi do velmi nebezpečných vod, do opojenosti duchem, což nám Bible nikde neschvaluje. John Crowder dělá vlastně přesně to, co apoštol Pavel v prvním listě Korinským, kapitola 4, verš 6 říká, abychom nedělali. Nechoďte nad to, co je psáno. John Crowder dalece překračuje biblická měřítka. Navštěvoval různé mystické školy a jak sám říká, pokud jste do těchto škol chodili, umíte se uvést do tranzu nebo do extatické modlitby. Dokážete fyzicky prožívat fenomén mysticismu. Naučíte se, jak kreativně vyvolávat zázraky, znamení a nadpřirozené jevy. A dokážete se aktivně přenést do světa jasnovidců. Dokážete duchovně cestovat, vstupovat do otevřeného nebe, prožívat otevřené vize. To jsou omílané fráze vycházející z praktik New Age. On ale svým jednáním jasně překračuje biblická měřítka a stejně jako jeho následovníci se otevírá k okultní realitě a vlivu hnutí New Age. Jak já tomu rozumím, otevírají tím dveře do říše démonu. Otevírají se démonickému vlivu a démonické sugesci. I'm at Springs of Living Water Church in Fargo, North Dakota. I'm here with John Crowder. I firmly believe in token the ghost, right? I have a little Jehovah Wanna. And so we just, all you have to, and the thing is, it's free. You just reach in your pocket. Wow, look what's there. You just take a little whiff of the glory. And then you exhale. I'm just going to give you a little second hand right through the video screen, all right? Time and space are not an issue. This is a heavenly realm, all right? So you just access point right here. Oy, oy, oy. There is no high like the Most High. Toto je od CNN. Týká se to praktik, o kterých je známo, že je doprovází smích Ducha Svatého. Snickers, chuckles, side-splitting, fall on the floor, belly laughs. All are welcome at this church. CNN's Tom Foreman checked out What's So Funny for AC 360. On a warm night in Tampa, young people are out looking for laughs, but hundreds are bypassing comedy clubs to get their chuckles at church. And guffaws, roars, screams, all standard fare at the Laughing Church, where Dr. Rodney Howard-Browne says the Holy Spirit is making folks howl. They're laughing, they're crying, they're shaking, they're falling out the seats. And I knew it had nothing to do with me. He arose, he ascended on high. This is worship for Reverend Howard-Browne and his thousands of followers. Coming back! He is coming back! King of Kings and Lord of Lords! Unlike other Pentecostal Christians who speak in tongues, these people say the joy of salvation makes them laugh uncontrollably. It's the Holy Spirit. Global outreach program based in America and staffed by 70 people, all enthralled with holy laughter. Otázka, kterou je třeba si položit při posuzování smíchu způsobení Ducha Svatého zní. Je to biblické? Schvaluje někde písmo takovéto projevy? Drazí přátelé, po celou dobu, co čtu a studuji Boží slovo, jsem v něm nenašel jediné místo, kde by se něco takového schvalovalo. Když čtu Bibli o lidech, kteří se ocitají v přítomnosti Boží,
Vlastně docela často zjišťuji, že jde o lidi, kteří si jsou dobře vědomí propasti mezi boží svatostí a jejich hříšnou přirozeností. Co řekl Izajáš? Toto. Běda mi, neboť jsem zničen, protože jsem člověk nečistých rtů. Žiji mezi lidmi nečistých rtů, protože mé oči viděli krále, pána zástupů. Nenašel jsem v písmu žádný příklad člověka, který by se vlivem krále milosti bujaře chichotal. Myslím, že jsme si ze Stvořitele, svrchovaného Boha vesmíru, udělali dobrého kamaráda. Chci, abychom teď obrátili pohled na praktiku, známou jako uchvácení v duchu. Už jste to pravděpodobně všichni někdy viděli v televizi. Možná, že jste dokonce poznali osobu, která to řídí. K znázornění této praktiky postačí jeden krátký videoklip, tentokrát od Bennyho Hinna, natočený v dubnu 2010. Vidíte toho muže tady v posledním záběru? To je Paul Roach. Všimněte si, jak je to celé narafičené. Když Benny Hinn mávne svým sakem a tak nějak to bylo celé uměle poskládané, když se v jakémsi znáznaku předkloní. A co tady vlastně jde? K čemu to dochází? Stejně jako v případě smíchu Ducha Svatého si musíme položit otázku, je to biblické? Podporuje písmo někde tento postup uchvacování v duchu? Kazatelé víry by řekli, že ano. Že v písmu proto oporu nacházíme. Odvolávali by se na řadu textů, které podle nich tuto praktiku podporují. Jeden z těchto textů je v Matoušově evangeliu v kapitole 17. Mluví se tu o Ježíšově proměnění. Ještě nedomluvil a hle, světlý oblak se zastínil a z oblaku promluvil hlas. To jest můj milovaný syn, kterého jsem si vyvolil, toho poslouchejte. A když to učedníci slyšeli, padli tváří k zemi a velice se báli. Kazatelé víry říkají, podívejte se na tyto lidi, ocitli se v přítomnosti Boží a upadli na zem. Tak to ale není. Je třeba tu vysvětlit několik bodů. Za prvé, je velmi pravděpodobné, že učedníci nebyli na zem povaleni, ale padli na zem dobrovolně. A za druhé, kterým směrem padli? Tváří k zemi. Kterým směrem vidíme lidi padat, když jsou uchváceni v duchu? Padají na znak. Tohle nějak nezapadá. A co Janovo evangelium kapitola 18 říkají? Mluví se zde o zatčení Ježíše. Ježíš, který věděl všechno, co ho má potkat. Vyšel a řekl jim, koho hledáte? Odpověděli mu, Ježíše Nazareckého. Řekl jim, to jsem já. Slovo on v řečtině není. Je tam dané. Jakmile jim řekl, to jsem já, couvli a padli na zem. Kazatelé víry říkají, vidíte, tito lidé byli v přítomnosti Ježíše a upadli. Nejenže upadli, ale dokonce upadli na znak. Víte, o co tu jde? Upadli sice, to ano. Ale zvažme poctivě tuto skutečnost svým rozumem. Kdo byli tito lidé, kteří upadli? Byli to věřící? Ne. Byli to římští vojáci, kteří přišli zatknout Ježíše. Zmíněný argument tedy stěží může posloužit jako biblický normativ pro naši běžnou křesťanskou činnost v současné době. Vůbec ne. Ani jedinkrát nedošlo k tomu, že by Ježíš někomu prokazoval službu, nebo by někoho vyléčil. A ten člověk by v přítomnosti Ježíše padl na znak, vyjma římských vojáků. Bible takové počínání nikde nepodporuje. Připadá mi zajímavé, že nikdo z těch, které Ježíš vyléčil, přitom nepadl na znak. Vybavujete si okamžik, kdy Ježíš dechl na své učedníky? Řekl, přijměte Ducha Svatého.
Opadli přitom na znak? Ne. Lidé padají na znak, jen když na ně dechne Benny Hinn. Jeden ze základních problémů hnutí víry spočívá v tom, že kazatelé víry, následovníci tohoto hnutí, vykládají Bibli na základě svých prožitků a nevykládají své prožitky na základě Bible. Jak by tomu mělo být? Drazí přátelé, nehledě na to, jak reálný se nám nějaký prožitek může zdát, pokud ho neprověříme slovem Božím, je to nelegitimní prožitek. Jinak tím překračujeme hranice toho, co je psáno a otevíráme se démonickému působení a démonické sugesci. Nyní bych chtěl obrátit vaši pozornost k poznání zprostředkovaného Božím zjevením. Všichni kazatelé víry o tom učí. Tvrdí, že mnohé věci, které lidi učí, přijímají přímo od samotného Ježíše. Poznávají je přímo prostřednictvím Božího zjevení. Prvně tento obrat použil Esek V. Kenyon. Kenyon byl první člověk, který narazil termín poznání získané prostřednictvím Božího zjevení. Přičemž se domníval, že existují dva druhy poznání. První je smyslové poznání, to, které získáváme prostřednictvím našich 5 smyslů, zraku, sluchu, chuti, čichu a hmatu. Druhé je poznání zprostředkované zjevením. Jedná se o nadpřirozené poznání pocházející přímo od Boha. Podle Kenyona je však háček v tom, že tyto dvě oblasti poznání se vzájemně vylučují. Z toho tedy vyplývá, že rozumové uvažování nebo logické omyly nemají žádnou úváhu. Jinými slovy, pokud opravdu chcete hluboce poznat Pána, pokud se opravdu chcete ponořit do hlubokých tajemných a skrytých věcí božích, musíte se oprostit od racionálního uvažování. Vyjít ze svých starých způsobů myšlení. Říká nám Bible, abychom toto dělali? Ne. Ježíš řekl, milujte Pána svého Boha celým svým srdcem, duší, myslí. Dal nám mysl, abychom přemýšleli. Chce, abychom ji používali. Máme studovat, abychom se ukazovali jako přijatelní Bohu. Bible nám nikde nenařizuje, abychom se oprostili od racionálního uvažování, pokud jde o poznávání věcí boží. Přestože Kenyon byl prvním člověkem, který narazil tento termín, samotná myšlenka nebyla pro Kenyona ničím novým. Tato myšlenka pochází ze starověkého heretického myšlenkového proudu, známého jako gnosticismus. Gnostikové odvodili svůj název z řeckého slova gnosis, které znamená poznání. K získání tohoto poznání jste se museli oprostit od racionálního myšlení, zařadit ve svém mozku neutrál. Adam was a super being when God created him. I don't know whether people even know this, but he was the first superman that really ever lived. First of all, the scriptures declare clearly that he had dominion over the fowls of the air, the fish of the sea, which means he used to fly. Whoa. Well, of course, how can you have dominion over the birds and not be able to do what they do? Whoa. Actually, wait a minute. I'll prove it to you. Wait a minute, Danny. I've never heard that. The word dominion in the Hebrew clearly declares that if you have dominion over a subject, that you do everything that subject does. In other words, that subject, if it does something you cannot do, you don't have dominion over it. I'll prove it further. Adam not only flew, he flew to space. He used to be, he was, with one thought, he'd be on the moon. Kdybychom používali logiku Bennyho Hinna, mohli bychom přemítat nad tím, zda Adam uměl zahazovat kůži jako had, snášet vejce jako slepice, nebo provádět fotosyntézu jako magnoliové keře. Vidíte, že je to naprosto nesmyslné. Poznání prostřednictvím božího zjevení Bennyho Hinna však vykazuje mnohem vážnější a heretičtější znaky. Toto ve své době prohlásil ve svém sboru v Organdu na Floridě. Řekl, rád bych, abyste se teď na mě všichni zadívali a pozorně poslouchali to, co vám řeknu. Prověřili to 3 teologové, kteří četli mou knihu, protože je to obsaženo v mé knize. Není úplně snadné tomu porozumět. Modlete se tedy k Duchu Svatému, aby vám všem pomohl. Lidé, cítím, že na mě sestupuje poznání zprostředkované božím zjevením. Chci, abyste zdvihli své ruce. Dnes tu dojde k něčemu novému. Duch Svatý umí se vlády ve jménu Ježíše Krista. Dámy a pánové, přišli jste sem něco nového poznat? Bůh Otec, dámy a pánové, je osoba a je trojediný sám o sobě, odděleně od svého Syna a od Ducha Svatého.
Slyším to? Slyším. Bůh Otec je osoba. Bůh Syn je osoba. Bůh Duch Svatý je osoba. Ale každý z nich je trojjediný sám o sobě. Pokud vás mohu šokovat, a možná, že bych měl, vězte, že božích osob je 9. Namítnete mi, o tom jsem nikdy neslyšel. Myslíte si, že jste přišli na toto shromáždění, abyste uslyšeli o tom, co slýcháváte už celých 50 let? V rámci poznání zprostředkovaného božím zjevením se tedy Benny Hinn dozvídá o boží podstatě složené z 9 osob. Drazí přátelé, Bůh by nám nikdy za žádných okolností nesdělil něco, co by bylo v rozporu s jeho slovem. A představa Boha složeného z 9 osob s božím slovem jistě v rozporu je. Jesse Duplantis, odebírám jeho časopis a sledoval jsem, nebo spíše četl srpnové vydání jeho časopisu z loňského roku. Vždy do něj přispěje nějakým článkem a já vám teď chci ukázat výňatek z jednoho článku, který vyšel právě v srpnovém vydání časopise v roku 2009. Na začátku Jesse říká: Pán mi ukázal nový způsob, jak se dívat na verš číslo 20, kapitola 17 v Matoušově evangeliu. Ježíš tu mluví o víře, o velikosti horčičného semínka. A já bych si přál, abych se zde zaměřil na slovo nový. Přátelé, sledujte mě. Prosím. A snažte se porozumět tomu, co říkám. Pokud čtete Bibli a náhle vás napadne, že vám byl ukázán nový způsob, jak se dívat na určité místo v písmu, jež tím získává nový význam, který nikdo v historii křesťanství dříve neviděl, pak se mýlíte. Rozumíte? Mýlíte se. Nemyslím tím nic ošklivého, ani neříkám, že Duch Svatý vás při čtení písma neosvítí, abyste mu mohli rozumět. To ono rozhodně dělá. Říkám ale, že pokud v nějakém verši písma objevíte nový význam, který před vámi nikdo neviděl, jste na omylu. Podívejte se na to konkrétně. Jesse Duplantis říká, že Bůh mu ukázal nový pohled na tento verš. Zamysleme se nad tím. Jesse píše, on, myslí tím Boha, mi ukázal, že většina lidí káže o vlastnostech hořčičného semínka. Bůh mě ale přivedl k hlubšímu porozumění tohoto verše, když řekl: Naznačil jsem rozměry související s velikostí hořčičného semínka. Nenaznačil jsem ale rozměry týkající se velikosti hory. Nerozuměl jsem tomu, říká Jesse. Podívej, vysvětloval jsem mu, Bůh. Chtěl jsem se ujistit, že porozumíš rozměrům víry, které jsou malé, stejně jako je tomu u hořčičného semínka. Nikdy jsem však neomezil rozměry hory. Proč si myslíš, že bych omezil rozměry stahující se na velikost hory? Ale rozměry víry bych omezil na velikost hořčičného semínka? Stále jsem nevěděl, jak odpovědět. Boží odpověď zněla, protože kdyby použil jen trochu více víry, odfoukl bys mě z mého trůnu. K tomu vám řeknu, že odfouknout z trůnu bude jedině Jesse Duplantis a odfoukne ho Bůh. Tvrzení, že my, jeho stvořené bytosti, bychom mohli Stvořitele odfouknout z trůnu, musí nutně vycházet z pořádné pýchy. Zní to nestydatěji než jeho tvrzení? Už jste se někdy zastavili a zamysleli nad tím, kolik falešných náboženství založili jednotlivci, kteří se někde vynořili a prohlásili: Pobýval jsem s Bohem a on mi ukázal něco nového. Mohu vám říci, co vám chce sdělit? Stovky falešných náboženství začalo právě takhle. Hned 2 mi maně přicházejí na mysl. Náboženství mormonů a islám. Obě tato náboženství založil pouze jeden člověk. První Joseph Smith, druhé Mohamed. Byli to sami izolovaní jedinci. Údajně měli vidění, dostalo se jim nového zjevení. Je to zajímavé, když čtete jejich příběhy. Příběhy z první ruky. Jsou si zvláštně podobné. Oba tito muži si zpočátku mysleli, že toto nové soucno, které se před nimi objevilo, je zlomyslné. Jinými slovy, že za ním vězí zlo a temnota. Po čase ale došli k přesvědčení, že vlastně zažili zjevení od Boha. Měli se držet svého prvního dojmu. Není však způsob, jak to dokázat. Je to jen moje vlastní pracovní teorie. Kvůli podobnosti jejich vlastních příběhů si kladu otázku, jestli se oběma těmto mužům nezjevil stejný démon. Nevím, jak bych to zjistil, jen si říkám, že je to zajímavé. Máme tu tedy 2 velká falešná náboženství, která začala téměř stejně, přičemž mnozí přívrženci jednoho z těchto náboženství by nás rádi všechny pozabíjeli. Mám teď na mysli řízení letadel tak, aby vrazila do budovy, ukládání trhavin do spodního prádla a takové věci.
Je velmi nebezpečné říci, pobýval jsem s Bohem, ukázal mi něco nového. Dovolte, abych vám řekl, co vám chce sdělit. Nechoďte na to, co je psáno. Následuje příspěvek Kenneth Hagina mladšího. Kenneth Hagin mladší říká, vždyť jsem byl velmi pilný, ale téměř nic z toho, co vím o Božím slově, jsem nezískal ze studia knih. Biblické znalosti jsem získal hlavně na koleno, při modlitbách v jiných jazycích. Biblické zjevení jsem začal poznávat touto cestou. Získal jsem zjevení od poradce, který mě vždy navedl na určitý směr. Vlastně vždy, když jsem se vydal v rámci své duchovní služby novým směrem, byl jsem tak veden Boží prozřetelností modlit se přitom v jazycích. Schvaluje Bible něco takového? Ne, ani v nejmenším. A je velice znepokojivé, že Kenneth Hagin, syn Kennetha Hagina staršího, otce moderního hnutí Word Faith, říká, že prakticky všechno, co se o Bibli dozvěděl, získal díky modlení se v jazycích. Kde písmo říká, že se máme učit z Božího slova modlením se v jazycích? Kam se podělo studium? Co se stalo s plným studiem Božího slova? Co se stalo s dobrým a zdravým vykladačstvím a s osvědčenou hermeneutikou? Kde je jejich místo? Podle něho nikde. Učil se z Bible modlením se v jazycích. Pomyslete na to, kolik falešných poselství, falešných učení a falešných náboženství začalo tím, že někdo řekl, ach Bože, ukaž mi něco nového, způsobem, který odporoval písmu. V tom tkví obrovské nebezpečí. Obrovské nebezpečí. Myslím, že bychom mohli získat užitek z tohoto místa v písmu. Židům kapitole 1, verše 1 a 2. Mnohokrát a mnohými způsoby mluvil Bůh k otcům ústy. V tomto posledním čase k nám promluvil ve svém synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož stvořil i věky. Autor knihy Židům říká, že v době starého zákona Bůh mluvil rozličnými způsoby. A je tomu skutečně tak. Bůh promluvil k Mojžíšovi nahoře skrze bouři a blesky. Bůh promluvil k Eliášovi tichým, slabým hlasem. V knize Numery, kapitole 22, stojí, že Bůh dokonce přiměl promluvit oslici. Bůh tedy opravdu mluvil v různé míře a různými způsoby. Avšak v tomto posledním čase, říká autor listu Židům, k nám promluvil ve svém synu. Přátelé, Ježíš je poslední promluvou Boží. On je vrcholným Božím vyjádřením. Vše, co nám má Bůh o sobě, o svém charakteru a o své podstatě říct, řekl ve svém synu, Ježíši Kristu, a my to máme dokonale spolehlivě a v plnosti zapsáno v jeho slově. Ježíš je vrcholným Božím vyjádřením. Nechápejte mě špatně. Nechci, aby to někdo pochopil tak, že Justin nám řekl, že Bůh už k nám nemluví. To vůbec neříkám. Bůh k nám dnes mluví skrze své slovo. Pokud chcete Boha slyšet mluvit, můžete ho slyšet hned teď. Zaručuju vám, že pokaždé, po celý čas, kdy budete mít otevřenou tuto knihu a budete v ní číst, uslyšíte Boha mluvit. A Bůh nás ve shodě se svým slovem z moci Ducha Svatého usvědčí ze hříchu, uzná za spravedlivé nebo nás odsoudí. Bůh nám také jistě dá moudrost. V našich moderních vydáních Bible nám to Bůh říká. Bůh určuje naše stezky. Jak to přesně dělá, nevím, ale dělá to. Avšak říkám, že Bůh o sobě, o svém charakteru a o své podstatě nesděluje nic jiného, než co už řekl ve svém slově. Ježíš je vrcholným Božím vyjádřením. Jestliže chcete slyšet Boha mluvit, obraťte se k Bibli. To je zaručený způsob, jak ho můžete slyšet mluvit. Mnohde probíhají biblické hodiny. Existuje spousta knih o tom, jak slyšet Boha. Je to slovo Pána? Víte, jde o to, jak zaslechnout jeho hlas. Chcete jeho hlas slyšet? Otevřete si Bibli. Uslyšíte ho. Slibuji vám to. On to slibuje. Miluji staré chvalospěvy. Jeden z mých oblíbených nese název Jak pevný základ. Znáte ho? Jak pevný základ, svatý Pane, je položen pro mou víru. V čem? V jeho výjimečném slově. Co jiného vám může říct, než co už řekl? Vám, kteří jste v Ježíše nalezli své útočiště. Co jiného vám, drazí přátelé, může říci, než to, co už řekl ve svém slově?
Je smutné, že někteří léčitelé vírou dokonce navazují kontakt s okultními a demonickými silami. Duch výslovně praví, že v posledních dnech někteří odpadnou od víry, přidrží se duchu klamu a demonického učení. Suddenly I began to be aware that my body, that my spirit is coming out of my body. And it scared me, and I grabbed hold of it with my will and wouldn't let it go. He said the day you were down there in such and such town, standing over there behind that curtain, and your spirit started coming out of your body, and you jerked back like that and thought you was dying, and you let fear get hold of you, and I remember I did. I said, well, God, I mean, really now, what kind of a hoss do you think I am? That they're not going to, at least give you a few chills to stand there and die. He said, you weren't dying. I said, what do you mean I wasn't dying? My spirit was coming out of my body. He said, that's right. You were fixing. He said, you were just about to come out of your body, and I was going to allow you to minister to that congregation without your body. You were going to go through that congregation like a whirlwind of the power and the glory of God. I said, you let's show me that in the scripture. He said, and he showed me 2 Corinthians chapter 1, 2, 3, 4, 5, and 6. He said, you missed that opportunity for that experience. I said, what was I going to do? He said, I'm not going to tell you. You missed it. Can I have a second chance? Copeland řekl, že kázal na nějakém shromáždění a jeho duch opouštěl tělo, přičemž se chystal proletět celým shromážděním. Nevím, jak vy, ale já bych nechtěl, aby se skrze mě proháněl někdo, kdo opustil své tělo. Pane Copelande, v kapitolách 1, 2, 3, 4, 5 a 6 druhého listu Korinským se o tom nemluví. Opravdu ne. Pokud nic jiného, jde o démonickou nauku. Mnoho léčitelů vírou ochotně přiznává, že se zabývá praktikou známou jako nekromantie. Nekromantie je zvláštní způsob přijímání pomoci a poznání vzýváním mrtvých. Benny Hinn při několika příležitostech připustil, že se mu zjevila zesnulá léčitelka vírou Kathryn Kuhlman, když vstala z hrobu. Někteří z vás si možná na Kathryn Kuhlman vzpomenete. V 60. letech a na začátku 70. let se objevovala v televizi. Velice populární. Benny Hinn chodil na její shromáždění. Nikdy se s ní nesetkal osobně, ale chodil na její shromáždění. Kathryn Kuhlman ho úplně očarovala. Fascinovala ho. Když se podíváte na staré klipy Kathryn Kuhlmanové a potom na videoklipy Bennyho Hinna z dnešní doby, bude se vám téměř zdát, že se díváte na stejnou osobu. Kathryn Kuhlmanová nosila bílé šaty. Benny Hinn nosí bílý oblek. Odkoukal od ní mnohé její maníry. Benny Hinn má Kathryn Kuhlman tak rád, že ani hrob jí nezabrání, aby ho navštívila. Benny Hinn při několika příležitostech řekl, že Kathryn Kuhlman vstala z hrobu a fyzicky se mu zjevila, aby ho usměrnila v jeho životě a v duchovní službě. Nejen Bennyho Hinna. Rod Persley to připustil také. Jesse Duplantis. Před několika lety jsem byl na shromáždění Jesse Duplantise, kde o tom své posluchače přesvědčoval. Říkali, vaši milovaní, zesnulí se vám brzy zjeví, aby vás usměrnili a poskytli vám útěchu. Prohlédněte si dále videoklip, ve kterém John Crowder tvrdí, že dostal pomazání z hrobu jednoho zesnulého léčitele vírou, což písmo také jasně odsuzuje. John Crowder se do takových věcí pouští. Benny Hinn se do toho namočil také. Přemýšlejte o následující ukázce od Johna Crowdera. Hello, all of you out there. I'm coming to you this week from Zion, Illinois. I'm at the gravesite of John Alexander Dowie. They called him the father of modern healing revivalism. He built this entire city, Zion, Illinois. Healing revival.
preached to thousands of people, sick coming off of their sick beds, ripping people out of their wheelchairs, the walls just covered with braces, crutches, all kind of crazy stuff. Revivalist came out from under Dowie's church. Raymond Ritchie, the healing revivalist in the latter rain movement in the 40s and 50s, he came out of this movement. There was such a massive movement of healing glory, healing revival, and we've just come to the grave today to release to you an impartation of healing revival, of city building, restoration, city taking anointing, master building, apostolic anointing. And so we just rip it right out of the ground. We just suck it right off his dead bones in Jesus' name and loose it to you. A healing, revival, glory, master building, apostolic anointing glory. Just like Elisha's dead bones still had the glory of God resting on them, that when they threw another dead body into Elisha's grave, the other dead dude jumped right back up again because the glory was still resident right there. Do you know the glory of God doesn't fade away? Doesn't rot, doesn't rust, it's not eaten away by moth. Listen, our treasures are in heaven, and our heavenly treasure is glory. Our heavenly treasure is the presence of God. And we honor the presence of God that was on John Alexander Dowie's life. And like right now, Father, we just release it. We pull on it. We thank you, Father, for that glory that rests, Lord, on a generation, a pioneering generation. John Alexander Dowie, he was a pioneer. Generation in this hour. Alexander Dowie, he faced crazy persecution. You know, in 1 year, John Alexander Dowie was arrested, I think it was like 20 times or maybe even 100 times for practicing medicine without a license. He said, hey, I'm not going to buy a $20 certificate for practicing medicine. He said, I'm not practicing medicine. I'm laying hands on the sick and I'm watching them recover. He was a controversial figure. The newspapers around the nation would just speak lies about him, just make up One thing is Alexander Dowie didn't give a rip. He didn't care. Let me tell you, when the glory of God is released, it's going to be controversial. God is separating the sheep from the goats. He's stripping away the cowards from the movement, and he's saying, if you want the glory, then you're going to go for it. You gotta buck up to the plate. You gotta bite into it like a bulldog, and you gotta take hold of it. And one thing John Alexander Dowie is, he was bold, he was tenacious, and he made a dent in a generation. That people are going to be writing books and talking about it for another 100 years, 200 years down the road, trying to figure out what all this crazy stuff was about that we were doing. I want to be a forerunner that sets aside an inheritance, and I don't want to just jump on the bandwagon of consensus orthodoxy of what everybody else is doing and what everybody else thinks is right. I want to be one who makes waves, and I want to plant a flag in the earth and say, hey, this is where we're going. This is for my children and my children's children. I encourage you right now, just take a hit off of controversial glory. Take a hit off of pioneering, forerunning glory. You are going to be one of the boldest people in your neighborhood, in your church. You're about to rise up in something that's going to, that your children are going to be able to take hold of. And right now, we honor our fathers in the faith. We honor those who've gone before us. We pull on that same glory. And I thank you, Lord, that you're releasing the former rains and the latter rains on one generation. We're going to tap into the former glory, but we're also going to take hold of the future glory. We won't want to just do what he did. We want to rise up on his shoulders, and we want to do something more, and we want to release the next wave. And so right now, in Jesus' name, we all we just take it. Take it. We just rip it right off of his dead bones, and we put it right on to you. Take a little glory right off of John Dowie. Dead bones. Dead bones. Dead bones. We thank
Co Bible říká o nekromantii? Nic dobrého. Člověk vinný z nekromantie je Pánu ohavný a dokonce odsouzen k trestu smrti. Přátelé, s mrtvými lidmi bychom se neměli dávat do hovoru. Je to praktika, kterou písmo výslovně odsuzuje. Já jen žasnu nad tím, že tito lidé, kteří tvrdí, že patří mezi naše křesťanské vůdce, ochotně připouští, že mají co dočinění s praktikou, kterou písmo odsuzuje. A ti lidé vystupují v televizi, kteří říkají, že mohou navázat kontakt s vaší babičkou, s vaším dědečkem, s vaším milovaným zesnulým, který tu byl dříve. John Edwards a některá spiristická média objevující se v televizi. Ne, tohle, milý pane, milá paní, odmítám. Od těchto věcí se drž stranou, křesťané. Je to démonické. Pojďme se ještě zamyslet nad falešnými proroky. Jak poznáte falešného proroka? Neposkytnu vám vyčerpávající seznam poznávajících znaků, ale upozorním na několik závažných bodů. Za prvé, pokud se nějaký muž či žena modlí nebo prorokuje ve jménu jiného boha než boha Jahve, pak je falešným prorokem. Kazatelé víry to nedělají explicitně, v tom smyslu, že by skutečně prorokovali ve jménu Bála nebo jiného podvodného boha. Přesto jsme ale viděli, jak káží jiného Ježíše, než je Ježíš Bible. Takže toto kritérium také splňují. Pokud nějaký muž nebo žena běžně vystupují tak, že to ukazuje na jejich pochybný morální charakter, pak určitě nemluví za Boha. Mohl bych uspořádat skutečný seminář, jenž by byl věnován lžím vysloveným Benny Hinnem o hlavních událostech v jeho životě a v jeho duchovní službě. Doslova skutečný seminář, pojednávající jen o tom. Tento člověk má reálný problém sdělovat pravdu a rozhodně se to jenom netýká Benny Hinna. Tento problém mají všichni ti, kterými jsme se tu zabývali. Jeden z nejjednodušších způsobů, jak rozoznat falešného proroka, lze uplatnit tehdy, pokud tento prorok předkládá proroctví, které se nesplní. Může to pak vypadat, že je snadné falešného proroka rozpoznat. Ve skutečnosti to ale tak snadné není, protože falešní proroci někdy předloží určité proroctví, ale nevymezí jeho časový rámec. A když už se zdá, že nemůže nikdy se naplnit, prohlásí. Víte, myslel jsem to na dlouhé roky v budoucnu. Nemyslel jsem to tak, že se to může splnit zakrátko. Dojde k tomu mnohem později. Mnohdy ale splněním svého proroctví zasazují do konkrétního časového rámce, čímž nám naši práci usnadní. Seznámím vás s proroctvím, které Kenneth Copeland vyřkl někdy koncem roku 1994 a začátkem roku 1995. Jak otiskl jeho časopis, prohlásil toto. Budeme svědky božího zásahu, k jakému nedošlo nikdy dříve, protože, dejte na mě, v roce 1995 se začne dít něco, na co ani nejsme schopni se zeptat, nebo na to pomyslet. Začne se dít v roce 1995. Tento rok už přišel. Když se bude mnoho muslimů modlit k tomu, o kterém si myslí, že je Bůh, objeví se přímo uprostřed nich Ježíš. Duch svatý svou mocí způsobí, že se islám zhroutí, islám se rozpadne. Dávám 3 hádanky, přičemž 2 z nich se netýkají toho, které náboženství vykazuje nejrychlejší růst v procentuálním vyjádření ve Spojených státech amerických. Je to islám. Následující proroctví vyslovil Benny Hinn 31. prosince 1989, v poslední den toho roku. Benny Hinn byl ve svém sboru ve městě Orlando na Floridě, kde se svými ovečkami pořádal novoroční bohoslužbu. Při této bohoslužbě se prý Benny Hinn dostal zcela náhle do tranzu. Během doby, kdy byl v tranzu, Bůh začal Benny Hinnovi prorokovat o hlavních událostech, které měly nastat. Uskutečnit se v nadcházejících 90. letech. Můžete si poslechnout jeho hlas zaznamenaný na pásce, jak vychrlí všechna proroctví jedno za druhým. Až se na konci z tranzu vymaní a jak z nahrávky uslyšíte, prohlásí: nemám vůbec tušení, co jsem teď řekl. Ani netuší. Nahrál to někdo? Nahrál si to, bratře? Na neštěstí pro něj to někdo nahrál. Vyslechněme si ta proroctví a uvažme, kolik z nich se mu vyplnila. The Spirit of God tells me an earthquake will hit the east coast of America and destroy much in the 90s. Not one place will be safe from earthquakes in the 90s. These who have not known earthquakes will know it. People, I feel the Spirit all over me.
The economy of the United States of America is going to fall. Many businesses will go bankrupt. The Spirit tells me Fidel Castro will die in the 90s. Oh my. The Spirit tells me that the church, once raptured, following the rapture, a woman president will be in the White House. And that woman president will destroy this nation. But my church will be gone. My saints will be home. A world dictator is coming on the scene. My. He's a short man. He's a short man. I see a short man who's the perfect incarnation of Satan. The Lord also tells me to tell you in the mid-90s, about 94, 95, no later than that, God will destroy the homosexual community of America. But he will not destroy it with what many minds have thought him to be. He will destroy it with fire. And many will turn and be saved, and many will rebel and be destroyed. 1, 2, 3, 4, 5, 6 úderů, až jste mimo hru. To zdaleka není vyčerpávající seznam falešných proroctví Bennyho Hinna. Toto všechno dokázal předpovědět za jediný konkrétní večer. Přátelé, všichni tyto lidé, kterými jsme se tu zabývali, splňují všechna kritéria vztahující se na falešné proroky. A když jsme došli do určitého bodu, museli jsme prostě nazvat věci jejich pravými jmény. Vůbec mě to netěší. Přál bych si, aby nemusel se konat ani tento seminář. Ale koná se. Znovu vám zdůrazňuji, že si přeji, abyste byli vyzbrojeni a mohli lidem říkat pravdu, ale abyste mohli říkat pravdu v lásce. Mnoho lidí se připojilo k tomu hnutí, ale to, že je někdo následovníkem Bennyho Hinna, či Kenneth Copeplanda, nebo někoho jiného, ještě neznamená, že je špatným nebo prohnaným člověkem. Mnoho z těchto lidí se jen prostě nechalo odvést vlky v beránčím rouše. Mluvme tedy pravdu, ale mluvme pravdu v lásce. Modleme se za ně, aby s Boží pomocí skrze Ducha Svatého byli tito lidé vyvedeni na světlo. To přece chceme. Velice vám děkuji, že jste se dnes zúčastnili tohoto setkání. Poslední naše setkání bude na téma fyzické uzdravování. To se mě hluboce dotýká. Jde o téma vyvolávající největší třenice. A proto věřím, že toto poslední setkání bude pro vás velice užitečné. V praktickém slova smyslu. Zvu vás tedy, abyste přišli.